Vážení občané České republiky, budoucí voliči Občanské demokratické aliance, přeji vám hezký den. Je to pro mě slavnostní okamžik, že vám mohu oznámit, že politická strana Občanská demokratická aliance ustavila svého kandidáta na post prezidenta České republiky. Tímto kandidátem je pan inženýr Vratislav Kulhánek, dlouholetý manažer a ředitel automobilové akciové společnosti Škoda. Za několik desítek let, kdy se pohyboval v managementu této akciové společnosti, absolvoval řadu zahraničních jednání na skutečně nejvyšší úrovni. Značku Škoda zná doslova celý svět. A nám, Občanské demokratické alianci, je ctí, že můžeme tohoto zkušeného člověka, manažera a pravicově smýšlejícího občana ustavit jako svého kandidáta na post prezidenta České republiky. Pan Kulhánek kromě své mezinárodní zkušenosti vedl společnost, která má tisíce a tisíce zaměstnanců a stovky dodavatelů a má velké diplomatické schopnosti i v rámci politických kruhů. Pan inženýr Vratislav Kulhánek má moji důvěru a já věřím, že získá i tu vaši.